Určitě už jste někdy každý jeli přes most. Většinou vám pomáhají, protože spojují dvě lokality, ale dneska, dáma pánové, si v GTAčku uděláme výzvu, kde se nás mosty pokusí zabít. Jak můžete vidět, dáma pánové, jsme v první lokalitě a máme tady připravenou motorku, ale ne, co dělá Franklin? Franklin si dneska nedal kafe. Pomocí vašeho magického lajku ho pojďte zkusit probudit. Hoďte sem like a jdeme na to za 3, 2, 1. Výborně, dobrý. Dostanu se já odsaď, nebo nedostanu. Dáma pánové, tohle to musí být velký fokus. Jinak taky můžeme spadnout. První, co zkusíme, je přijet přes ten most normálně. Tak, jako spořádaný občan, to uděláme hezky pomaličku. Oh, ne, kámo, už praská. OK, OK, jdeme. Ne. OK, dobře. Tak takhle to asi úplně nepůjde. Zkusíme. Vy se tady nemůžete podle mě moc rozjet kvůli tady ty blbosti. Teď se pojďme zasoustředit. Ale začneme jemně. A teď pojedeme prostě bomby. Tak výborně, dobrý. Hele, dobrý. První část je za nám. Ještě si musíme něco málo vyřídit. Bum! Tak, nazdar. Nazdar. Spadni. Výborně. Druhá část, která upřímně vypadá docela nebezpečně. Tak opatrně. Hej, přej to. Tak, dobrý. No, tak teď jsme si rupli první část skla. Skvělý úplně. Tak, dobrý. Dáme pánové, jedem. Oh, ne! Ah. První část už máme docela nacvičenou, takže... Ne. Ne, no tak. Hele, Atlante, o nic nejde. Je to jenom pitomej skleněný most. Ten tě prostě nemůže zradit. Má nás dostat na druhou stranu a... Kamo... Krajně už mi to. Jo, dobrý. Zvládli jsme to, dáma pánové, není prostor na chyb. On nás ten shooter totiž nepustí, jo. Ono to není jen tak. Tak, dobrý. Udělám jednoduchou věc. Jedem. O, ne, sakra. Jasně. Teď jsem tady už na začátku si rupnul to sklo. Může to být vůbec ještě lepší. Tak, dobrý. Hele, jedem. No a teď otázka zní. Tady mám co udělat. Reálně nevím, jestli mám jet jako tady nebo. Ty kráso, no tohle to je masakr totální. OK, dobrý. No, a teď se stačí už jenom trošičku rozjet, kámo, prosím. Oh, jo, jsme tady. Máme tady další level. No a pojďme si vzít, tady to by mohla být taková ta jako nejlepší motorka. Hele, zkusíme vybrat tady tu nalevo, vím, že ta napravo vždycky je prudká hrozně. Takže, ne, děkuju, tam se mi úplně nechce. Začíná to zajímavě, mi to moc most nepřipomíná, takže, opatrně hlavně. Jo, jasně, tady je spojka, chápu. Hele, hlavně tady nic nepokazit. Nepotřebujeme si zkazit hned první pokus, který tady máme reálně na levelu 1 a je, já už jsem tam něco viděl. To už jako most vypadalo, tak co, wow. Mám, no dobře, kámo, tak dobře, už jenom ten začátek jsem pokazil. Motorku si vezmu furt úplně tu stejnou, tady to už známe, přece jenom jsme profíci a dokážeme se tady krásně vybalancovat, vůbec nemůžeme vypadnout třeba z trasy. To se vůbec nemůže stát třeba teď. No, a je to tady, dáma pánové, pokus číslo 2 a ty kráso. Mám žádnou zbraň a tady to sklo vypadá. Já to zkusím přijet. Pojď, zkusíme, jo, opatrně a... Aha. Počkat, co kdyby jsme to jako vzali takhle? Co když půjdeme pěšky? Tak, ukáž. Hop. Aha. OK, rozbijeme sklo. To bychom mohli skočit, ne? Hop. Jo, tak... Tak asi ne. Ale co si teda myslím, že fakt jako nebude špatný nápad, je rozbít si to sklo, protože už vidím, jak tohle bychom prostě nezvládli a... No a kámo, já jsem... Rozbil jsem tam i to sklo. Ne. Nepadej, hlavně nepadej. Tak dobrý. Tak a jedem. Jedem. A jo, ne. OK. Čistě teoreticky je tady nějaká cesta dolů, jo. Takže jdem se podívat, jestli náhodou... Třeba to není, aha, tady nějaká plocha. O, bedna. Tak počkej, jdeme se podívat do bedny, schválně, co tady najdeme, takže super, hop. A v bedně byly sněhový koule. To má být jako narážka na to, že si mám asi prorazit tou sněhovou koulí tu cestu. Doufám, že tady teda aspoň vyjedu nahoru. Jo, to je super, to je pošéfený toho. Připravím sněhovou kouli a pojď. Ne, kámo, tohle to nejde. to taky asi nebude úplně to ono. Já na to nemám, tak jdeme. Jo, jsme tady. Absolutně, no dobře, no, tak to bylo naprosto random, ale jo, zvládli jsme to. V dalším levelu, dáma pánové, musíme udělat kolečko, jo. Musíme udělat pitomý kolečko, takže tam a pak zpátky. No, tak to udělám kolečko určitě takhle. Bych hrozně rád třeba jel jako šetrně, jo, ale ono to podle mě jako ani nejde. Jak chcete tady jet šetrně? No, podívejte, a je to zase tady. Ha! Pomaloučku, polehoučku. Já mám teď to rozjedu, jo? Teď to rozjedu. Let's go!
no, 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 no. Aha, tam byl checkpoint. Tam to stačilo dojet. Ach bože, jak já milu... Ne, kámo, nepadej. Můžeš mi říct, proč padá? Já potřebuji... Já on mi neuhne z té cesty, to je špatně tohle. Tohle to je celý špatně. Tak, dobrý, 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 jedem, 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 jedem. A, tady... Kámo, proč je to zase jinde? Vzhledem k tomu, že mám tady, dejme tomu, velkou neúspěšnost, tak to... Kámo... Hele, nespadl jsem, jo? Zatím jsem nespadl, takže zvolíme cestu vedle. A kamo, jestli tady ten hajzl. Oď jedem, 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 joulou, joulou, joulou. Dobrý. Jsme v checkpointu, jo? Máme checkpoint. To je hlavní. A teď ještě je to trefit na zpátek. Tam tady Jouda. Jak se tam pochoduje, to se mi teda vůbec nelíbí. Tak, ok. Tak jedem, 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 jedem. A jo, dali jsme to. Další level za náma a nedělali jsme už 4 hodiny. To je pokrok. Další level obsahuje dvě fáze. První fáze je přesně tohleto. Druhá je pak to nahoře. No tak krása, mě blbě už teď. No mě je normálně zle. Furt ale nemusíme restartovat, protože tady máme další cestu a... Pojď, prosím, prosím, prosím. A, jo, jo, ho, Ne, přežili jsme. Já si myslím, že tohle je naprosto validní, jo. To tady marker, ne, před chvilkou, proč zmizel? Pozor, takže máme tady tuhletu cestu a musíme přejet na druhou stranu. Dobře, pojď jedem, kámo, prostě žijeme jenom jednou. Sakra. Ne, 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 ještě se propadneme. Ty kráso, hodně nekompromisně. Jedem, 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 jedem. No, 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 kámo. Let's go, da. Jo, prosím, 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 já si proto jdu. A, jsme tady, Další level máme za sebou, no nekeci. Pozor, dáma pánové, máme tady závěrečný level, začíná to dost zajímavě, ale jsem zvědavý, no tak, no tak. Hele, začátek je jasný, jo, začátek prostě musíme to tady vyp... Kámo, ale já po každý spadnu. A co kdybychom to tady vzali prostě pomalejš, teda trošku. No, to je ono, jo, to je ono, tak. To je správný postup tady jako... Ty kámo, jak tady to mám trefit, asi když tam nevidím. Let's go, tak a jdem, plná... Oh yes, oh yes. No, to je ono, to je ono, to je ono, to je ono. Ah yes, až ty můj. Kamo. Jedem, jedem, jedem. Ah, kole je dobrý, trefili jsme. Ne, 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 to je špatně, to je špatně. Franklin, ty to zvládneš. Pojď. Jo, dobrý, hele. Koleje už jsem docela vychytal, ale tady to je teda ještě naprosto... Tak to bylo nejkrutější, co se mi mohlo stát. Já tohle to fakt nechápu, jo. Vy tady musíte být prostě rozjetý tak akorát. To je tak těžký to vybalancovat. No, podívejte. Bum. Hele, hele, hele. Oh yes. No, to je ono. Hele, na to se nikdo neptá. Jsme v jedné části. Hele, pořádně to tady ještě rozjedeme, protože přece jenom jakoby šanci bychom mít mohli. A pojď, pojď. Jo, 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 jo. Ne. Hop. Krásně. To je ono, dáma pánové. Tenhle ten run vidím, že to vyjde tentokrát. Jo, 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 yes. A tak jo, zkusíme zpomalit tady předtím. Tak, dobrý, hele, jsme na kolejnici. No, hop, hop, A jo, vyjedem. Jo, vyjeli jsme nahoru, super. A teď už stačí udělat poslední věc, poslední zákrok a to je dorazit tady do cíle. Tak pojď, hop, a zpomalíme trošku. Yes, zabava, zvládli jsme to. Výborně, poslední level, hotovo, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte ten like, mějte se krásně a čau, čau, čau.